To sakra. Ne, kurva, ne! Je všechno v pohodě, lásko? U Freddyho. Tady Joe, je tam Henry? Ahoj, Joe. Ne, Henry tu není. Do ale schání tě Luka. Vydrž chvilku. Alvaro, kde sakra seš? Doma. Hele, vy ta právě zbalili, proto... Už? No prdele, fajn, zavři hubu a poslouchej. Pamatuješ na ten kšeft s lískama, co dělal Vito, že jo? Právě jsme zjistili, že nás někdo napráskal. Kdo to byl? Nějakej chlap, co maká na benzínce kus od týho baráku. Já to hovado zabiju. Nezabiješ. Zatím mu jen pošli zprávu, aby si uvědomil, do koho se to sere. Pokud skončí na kriplkáře, je to v pohodě. Ale nezabij toho chlapa. To by byl moc velký průser, jasný? Jo, jasný. To doufám. Až skončíš, stav se v baru. Kurva! Zatraceně, do hajzlu, kde mám kalhoty? Chtěla jsem vás tou flundrou. Měla bych zavolat policii. Vy jen žárlíte. O tom si můžete nechat jen zdát. Jo, pořádnou noční můru. Co to s těma lidma sakra je? Ty seš ty buzerante. Musíme si promluvit. Jak se ti to líbí? A do prdele! Pojď sem ty hovado! Já toho malýho buzeranta zabiju. Ani se neumí nechat zmlátit. Zasranej. Tak to zkusíme znovu. Já to nebyl, přísahám. To Stan, prosím, prosím, já to fakt nebyl. Nic jsem nikomu neřekl. Musíte mi věřit. To byl Stan. To on koupil ty lístky. Přísahám.
Sorry, kámo, ale to už jsem slyšel. Já nelžu, to Sten to řekl policajtům, ne já, přísám, prosím, prosím. Fajn, budu dělat, že ti vězím. Kde toho Stena najdu? Právě mu skončila šichta. Jel rovnou na vlakový nádraží. Na vlak v 5, co jede do Birklandu. Nebude se vracet, dokud nebude muset svědčit. Víš, co se ti stane, jestli jsi mi lhal? Další den a další díra v karoserii. Pronásleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. Následuju rychle jedoucí auto. Potvrzuju. Hej, Stene, kam pak to jdeš? A do prdele! Stene, chci si jen promluvit. Začínáš mě srát. Kurva, to je nějaký zasraný akrobat. Zabiju to, hovado. Hej, dávej si pozor! Teď chci, abys mě fakt pozorně poslouchal, Stene. Dneska v noci vypadneš z města. A ať tě ani nenapadne přilézt zpátky. Ale stejně to nic nezmění. A tohle mělo jako znamenat co? Nic. Ještě ti zbývá 9 prstů. Nebo by ti stačilo jen 8? Je tady ještě jeden. Chlápek, co ví o víc věcech, nejen o té dloupačce. Prokurátor říkal, že vás všechny dostane. Ten prokurátor vám jde po krku. Zruší vám celou tu vaši partu. Kdo je ten chlap? Netuším. Nevím. Jen jsem slyšel policajty, že ho někde držejí v bezpečí. Já asi tak důležitej nebyl. To si nebyl, zapamatuj si to. A teď stávej. Jede ti vlak.
Bacha, kam šlapeš? Běž do hajzlu. Tak vypadni. Hele, tady Joe. Chci mluvit s Lukou. Jasně, vydrž. Je tady. To je Barbara. Čau. Už je hotovo? Jo, ale je tady ještě jeden chlap. Co ty myslíš? Ten opičák říkal, že prokurátor má dalšího. Někoho, kdo prej sundá celou rodinu. Skurve, zmazel, já to věděl. Kdo tu sakra je? Liší mazel. Sebrali ho minulý měsíc, je tu retardovaný debil, ale mohl by nás všecky prozradit. Kurva, hele. Poslouchej, musí zjistit, jeho mají schovanýho. Je mi fuk jak. To zjistíš, postali se, že už nikdy nikomu nic neřekne. Je to jasný? Jo, jasně. A hele, co vy to? Starej se o Mazea. My se postaráme o Vita. Zřejmě kradené vozidlo. Rozumím. Se nehyb. Hele, co kdybych vám koupil nový boty? A teď zmizte, než si to rozmyslím. Zřejmě kradené vozidlo. Na, pokud to není dost, můžu vypsat ček. Díky za příspěvek na důchod. Tak, pohni se! Lidi by se fakt měli naučit líp řídit. Co se děje? Někdo ti ráno nasral do ovesní kaše? Jo, kapitán, když mě poslal dělat hlídače. Vyřiď si to s prokurátorem. Takový svědky snadno nenajdeš. Navíc mě napadá spousta horších způsobů, jak trávit čas, než celou noc hrát karty. Já jen říkám, že mám na práci lepší věci, než hlídat nějakou mafiánskou krysu. No tak už to vyklop. Hele, víš co? Možná budeš mít štěstí a přijede plnej nákladák frajer. Vy fakt umíte chlapa rozveselit, co? Jo, děkovat nemusíš.
Hej, tohle se v městské dopravě stává. Sleduju rychle jedoucí auto. Rozumím. To jít nějak obejít. Na, přinesl jsem ti kafe. Díky, mrznou mi tady koule. Říkal jsem ti, že si máš vzít teplý hadry, ne? Mám na sobě to samý, co ty. Akorát já stojím tady venku, zatímco Chris asi sedí v teplíčku a pohodičce. Bingo! Mrznou mi koule pro spravedlnost.
nevím. Nic moc. Hej, už jsi byl v tom pajzlu, co otevřeli kousek od stanice. Ne. Co ty? Jo, s Oumalým jsme si tam včera dali pár piv. Nebyl jsi včera ve službě? Jo, co pak máme zase prohibici. Navíc, k čemu je ti odznak, když ho nemůžeš občas využít? No, to máš recht. Tak jo, půjdu se ohlásit, měj se. Připomíná, máš těch 20 babek, co mi dužíš? Ne, nemám jak se, ne. To je sranda. To samý si mi říkal i posledně. No, měl jsem je pro tebe minulej týden, ale to si to dovolil. Měl jsem velmi, takže si moje prachy zase utratil. Připomeň mi, že to mám vyzkoušet na lichváře. Ale ne. Takže si těch 20 babek utratil, aby si dostal nějaký ženský v osudě. No, to by bylo fajn. Jenže mě ta blbá štětka ukradla, věřuješ tomu? To je dobrý. Ty seš teda policajt. Ale ona, no víš, oblákala moji pozornost. A jak to udělala, ty nejlepší policajte roku? No, byli jsme vzadu za Černým psem, znáš to tam? Myslíš tu díru v Southportu? Počkej, momentík. Nejmenovala se ta štětka náhodou Brenda? A co mě, jo? Já, no, jen jsem zvídavej. Povídej dál. Ale počkej, co jako? No tak ty znáš, nebo co? Nejdřív dořekni, jak to bylo. Pak budu vyprávět já. No, já Brenda. Brenda. Já, ta Brenda. Kurva, jestli mi ta svině uteče, jsem v hajzlu. Ale sakra! No hurá, kurva! Budem si hrát na pošuchovanou! A dořiti! Lípa? Mám pocit, že jsem se snad posral. Si hrát na pošuchovanou. Kurva, to je jak demoliční derby. A teď zpátky k Freddymu.
Chceš se hádat se šéfem, Henry? Co? Já si to myslel. Starej se o tu svoji děravou nohu. Fajn, uvidíme se pak. No? Hotovo. Fajn, dobrá práce. Tak jak je to s Vitem? Sehnali jsme mu nejlepšího právníka ve městě. Za chvíli bude venku. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Do prdele! Kurva! Co to sakra je? Říkal jsi, že opustí. Tak za prvý, kurva, neřvi tak! Za druhý, promluvíme si o tom zítra, ne teď. Padej domů a vychladni. Přijď ráno, je to jasný? Jo, no jasně. Ten blbej skurvy syn. Kdo to sakra zase je? Jo. Joe, poslouchej. Henry, slyšel jsi, co se stalo Vitovi? Ten malej buzerant říkal, že se o všechno postará a Joe, pak... Joe, zavři na chvíli hubu a poslouchej. Hele, s Vitem je mi to líto, ale nemohl jsem s tím nic dělat. Ty ale musíš poslouchat, právě ses dostal na Lukův seznam. Co to má jako znamenat? To znamená, že tě zabijou. To se stane, Joe. Musel si ho pořádně nasrat. Máš tak 5 minut, než si pro tebe chlapi přijdou. Jo, jen ať přijdou. Seru na ně. Co s nima chceš dělat, frajere? Pozabijet je? A co bude zítra? Hele, máš 2 možnosti. Buď vypadni z města, nebo zůstaň a chcípni. A Joe, to, co jsi pro mě udělal v tom lihovaru, teď jsme si kvit. No, ty si ale troufáš vracet se. Hej! No koukejte na něj. Ty vole, ty ses vůbec nezměnil. Co to ale sakra máš na sobě? Myslíš můj převlek? Je to asi tak nenápadný, jako ožralej slon na ulici. No jo, furt. Jak je to s mým bytem? Jak jsem ti říkal do telefonu. Stejně, jak jsi ho nechal. Tady máš klíč. Fajn. A hele, ta práce, jak jsme se bavili? Neboj se, v poslední době máme víc práce, než oba dohromady stihnem. Chceš svíst? Ne, díky. Vezmu si vlastní. Hej, špekoune, kam to šlapeš? Jo, zapomněl se zaplatit mýtný, bude to 5 babek. Blbý místo, blbý čas. Doufám, že to za těch 5 babek stálo.